zdarec, Sibiřan extra. A pokračování k naší reakci na holčinu, která ho údajně nenávidí. Půjdeme se podívat, jak moc je Sibiřan přecitlivělý, vztahovačný a domýšlivý. Chci vám jen připomenout, že Sibiřan je pokrytěcký chlapeček. Doslova do písmene, v tomhletom nás sám Sibiřan Počas videa ujistí, máte se na co těšit. Jdeme se podívat na jednu slyšnu, kterou jsem natáčel tři videa za sebou. To je ta OF slyšna, která se mnou měla problém. A protože ona tady vydala video a zase se o mě. je docela sranda, už takhle ze startu musím říct, že ona s tebou problém neměla. Ty máš problém s ní, ale ona ti víceméně i nějaký kousky kvitovala, ale ty doslova, aby vidíš, nevidíš, že ona má problém a teď tě ještě navíc nenávidí. Takže je clickbaitový název. Video. Zmínila a zase o mě mluvila. Ona úplně původně o mě udělala video. Ona potom mi řekla, že já bych byla ráda, kdybys už na mě netočil videa. Přitom ona ty videa svoje tam nechala. Ona to prostě celé chtěla hodit za hlavu. Ona řekla, kdybys už netočil. Ne, že byla bych ráda, kdybys ty videa smazal, nebo aspoň tak to prezentuješ ty, tak proč ona by je měla mazat, když ty je nemáš potřebu mazat. Já se jako... Asi se jako trošku nechytám, Sibíku ale svoje videa na mě tam nechala, ale chtěla po mně, ať už netočím žádné nové. Ale však, hele, co bylo, bylo. Co bude, bude. To jsou dvě věci, které nerozlišuješ, nebo já nevím. Jako to má přijít pokorně e, se sklopenýma auškama a pane si Bižán, kdyby už jste na mě nereagoval, já jsem si smazala videa, tak ať jsou tak hodnej a už mě necháj, nebo co, hrabeti? Doslova, jako nějakou soudnost, prostě zakopeme válečnou sekeru, pojď, jedeme dál. Co bylo, bylo, ať to tam zůstane, když to je fuk, ne? Jo, vlastně, no, ne u tebe nedávalo moc smysl. A zároveň slečna tady o mě stále mluví a píše a dává mě na storíčko a všechno. Takže... No tak vzhledem k tomu, když ji evidentně jako ignoruješ, tak prostě si funguje po svým. No to je jedno, dobře, OK, OK, OK. Jde se fuk. na to podívat, protože já jsem říkal, že ji nechám na pokoji, ale když o mě zas něco bude říkat nebo bude něco dělat, takže na to zaznatočím. Takže jdeme se podívat, tady je video. Mám OF, jasně, že si všichni myslí, že točím. Půjno, když... Jo, to je takový ten trend, že jsem kluk, samozřejmě, že a pak nějaké stereotypy. Mám OF, ale zase nějaké stereotypy. Není tam žádná penetrace, to je pravda. Nejspíš, že nevím, já nemám její OF. Zase předestíráš, pojď, pojď. Ale čistě podle jejího Instagramu, tak prostě je to sekální práce. To nemůžeš odepřít. Pěkně soudíš lidi. Ty si prostě řekneš, že tak to je a tak to bude. Chápu. Pojďme. Když vůbec neznají obsah, Znám tvůj Instagram, to mi stačí. Jako čistě ten fakt, A... že na Instagramu máš takovéhle fotky, tak podle toho, jak se to většinou stupňuje, si můžu domyslet, co je na OF. A tak, si Sibiřané, přesně to, co ty nesnášíš, že ostatní dělají. Tady úplně totálně vystřelíš. A že když někdo řekne, že jsi chudák, protože se schováváš za masku, tak to je podle tebe špatně. Vy mě soudíte, protože mám masku. Ty tady doslova soudíš holku, jaký asi bude mít obsah na OF, když vidíš, že je Instagram. To je tak trochu... Káže vodu, pije víno. Nebo... Ne? Nebo? Nebo si s*** přímo do huby, viď? Kdyby na OF bylo to samé, jak co na Instagramu, stále to je velmi sexuální obsah, který se zaměřuje na tvůj předek, anebo zadek. Mám OF, jasně, že můj názor může být... Víš, co je to vůbec? S-E-X-U-A-L-N-I obsah? Jako měkké I? dlouhé měkké i? J jako je rozdíl mezi r -O a s e x uálním. Doslova a je v tom velký rozdíl. Velký sebe víc ležit, ale jelikož mám OF, tak nemám právo na názor. No, úplně v pohodě bych řekl, že mám právo na názor, pokud je legit, jenže ty vole, problém, že pak legit být nemusí a taky nebyl, že jo. Mám um, OF, jasně, že všichni budou říkat mýmu partnerovi, že nechápou, jak může být s holkou, která tohle dělá. No, upřímně, já tohle nechápu, ale jsme řešili <laughs> ze standou, ty vole, ze standa show. Čistě <laughs> teoreticky. A podrželi jste si přitom pipíky? když jste to řešili? Hodně teoreticky. Kdyby tu holku miloval z celého své srdce, tak bych dokázal zkoušnout, že má OF. Kdyby, a tohle jsou velmi specifické vole, parametry, kdyby dělala jenom cosplay, které nejsou sexuální, to znamená, že by dělala prostě, udělala si tyhle dvě hodiny make-up, vy, vyrobila by si tyhle různé cosplay mm, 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 šaty, že, za předpokladu, že by to nemířilo na tu sexualitu, mm, ale mm, si bych to zkousnul. Vole. A že by si nepsala s těma typkama. Jo, dobře. Jediný, co tady beru, beru jako relevantní argumenty to nepsát si v tom četu. Zbytek si doslova do písmenem mis myslím, že prostě Sibiřan řekl, ne, tak holka musí poslechnout. Sibiku, já tě seznámím s takovou speciální situací. V tu chvilku, kdy do té holky budeš zamilovaný až po uši, budeš do ní blázen, tak ji odpustíš kde co, nebudeš vůbec řešit. A budeš prostě happy. Možná to jednou zjistíš, jaký to je. Ale každopádně, hele, v prvé řadě je rozumný o tom komunikovat. Diskutovat a bavit se že bys něco zkousl nebo neskousl, té holce nejspíš bude úplně jedno. Ty řekneš, ale já to neskousl, tak se měj, no tak čau. A ty, jako strašně zamilovaný borec, budeš ležet v posteli, leštit si ty kadlo a plakat u toho. Budeš ronit slzy vrškem i spotkem. A víš proč? Jenom protože si něco neskousl a místo toho, abys o tom komunikoval. Ale to je v pohodě protože ti typci si tam s holkama píšou do nechuťárny. A nepotřebuju, aby moje holka si psala s jinýma klukama nechuťárny. A může si s nějakým klukem psát? Nebo to znamená, tak jak jsme se minule poučili, že všichni kluci ji chtějí jako jenom ojet, jako objet a obtáhnout. Co? Může si s někým vůbec psát? Může mít kamarády? Já chápu, ano, ano, dobře, já tady uznávám, opravdu tady uznávám jako relevantní argument, že to četování na tom OFku je už jako jiný další level, jo, je to připlácená služba, proč asi, ale ani tady to automaticky neznamená, že by tam musel někdo sympit a musel s ní řešit zrovna takový jako ty zprostěrny, ale uznávám, že to už je opravdu krajíček gausové křivky, takový ty normální pokeci, takový ten úplně normální čet na O, F dává podle mě docela smysl. Za těchto parametrů bych dokázal být z holku co má OF, ale za žádných jiných si nedá asi moc. A tam je ještě parametr, aby ona dokázala být s tebou, to je strašně důležitý. Chápu, že podle tebe na tom možná moc nezáleží, ale pro tu holku je to docela dost určující faktor. Zde dokážu představit. Mám OF, jasně, že mě nejvíc desí lidi, co žijou od výplaty k výplatě. To je špatný argument od té holky. Jo. Eee, zase na druhé straně, ale pojďme, pojďme si počkat sere, že nemá pomalu na rohlíky. Ježíš, to byl flex. Kolik tam bylo si bíku, euro? Takový vyskládaný drobný eurovky, jsem viděl červenou, počkej, ukaž, ukaž, vrať mi to. To jsi schystal kvůli tomu videu, zvláštně, to si rozbil prasátko. Raz, dva, tři, čtyři, tam může být tak dobře, dva, tři tisíce euro? Víc ne, to není úplně moc flex, víš, jako... Bávat tady, já kdybych se jako teďka sebral, a šel tady na stůl hodit tři trojský unce zlata, čtyři, úplně v pohodě, tak to bude možná flex. Jo? Ale dělat to nebudu, protože toto je vyloženě jako hej, v její Je pravda, že je dneska horko, musíme si udělat v Tohle, to je trapný. Já to přeháním, že tam budou 2-3 tisíce euro. Viděl jsem tam stovku, padesátku, tam bude kolik? Do tisíce euro. Do tisíce, že jo, Sibe? Že jo? Jo, no. To je takový ten úplně nejlepší... Což je ale půlka nebo necelá půlka uh, průměrné mzdy v České republice. Takže to není jako moc... Fakt, fakt to není jako flex, si by prostě smíř se s tím. Či ...argument, co můžeš dát, že ty vole, mě se daří tobě, ne, tak mi závidíš, co? Nem ale jako je fakt, že zrovna argumentovat, disuje mě ten, kdo nemá peníze... <hým> Je takový trošičku basic, jo, ale je to asi úplně stejný, jako vidím, co máš na Instagramu, tak je mi jasný, co máš na OFK. To jsou dva úplně stejné argumenty. Musí ti zavidět, jako já si žiju velmi slušně. Slyšel jsem pár odhadů, co si lidi myslí, co vydělávám. Je to krapet víc, jakoby. A mě to prostě štve z toho lidského hlediska. Nebo dejme tomu morálního. Co je morální, blablabla, bla, bla. může se dostat do tahle debaty vlastně, ale asi nepotřebujeme momentálně. Tak čistě jsou lidského hlediska, co mě štve. A protože tohle je můj kanál, tak já tady říkám, co mě štve. Jaký pořádku? já mám pohled. Proto to sledujete, hádám. Ale argumentovat tím, nemáš love. No tak když je někdo na střední, tak asi nemá love. Když je někdo na vysoké, tak asi nemá ty vole full time práci, že? Ale nedávno pro tebe byl velmi kvalitní argument, že OF je speciálně nebezpečný pro ty nezletilí, pro ty děti. A teď mi tady budeš tvrdit, že ty děti nemají peníze? Tak jak může být OF potom nebezpečný pro ty děti? A, a trošku se nám to tady potrhalo, co? Konzistence, se tomu říká. Jo. Dává to smysl? Máme. OF, jasně, že lidi vůbec neví o tom, co jsem v životě dělala, ale i tak věděj, že jsem v životě nedělala rukama poctivou práci a že se umím živit jenom kunou. I když jsi dě mohla dělat něco v minulosti, tak teď děláš tohle, to chápeš. Jak... Ale, ale, ale. <kly> Takže holka se starala o starý lidi. Jo? A kteří potřebují péči. Co jsi dělala ty, Sibiřane? ty jsi byl na střední škole, pak si šel na vejšku, na tu se zvybot a stal se z tebe youtuber. Takže praxe zero, trpělivost zero, evidentně pár set euro ve skřínce, to je fakt skvělý. A... A dál? Co? Dál co? Že soudíš lidi, u kterých je úplně jedno, jakou mají minulost, ale teď ta přítomnost, to je fakt zlo. Jo, to je prostě te. To hej, tohle toto je úplně směšný. Když někdo smete něčí praxi, něčí minulost, protože teď děláš tohle. Ten člověk má evidentně, ta holka má totiž evidentně jako užitečnější vzdělání, než měl Sibiřan, kdy má větší praxi, než kdy měl v čem Sibiřan a silně evidentně tahle ta holka sice teďkom dělá OFK, to je každopádně nedeklasuje na spodinu na to, aby ji musela takhle zhazovat a takhle jako e, vyloženě ponížovat, tak silně evidentně tahle ta holka má aspoň nějaký logický argumenty jsem tam a to jsem tam je víc, než má Sibiřan. To, to je úplně ten samý argument, jako ty toho člověka neznáš v realitě, já ho nepotřebuji znát v realitě, já reaguji na to, co lidé říkají a jak se prezentují na internetu. Tady může Aha. být v realitě největší frajer, boss, zabíjak. Aha. Ale na internetu prostě dělá chujoviny, ty vole, jako fakt bizární věci. To samé ty vole, nevím, Sugar Možná bych si poke... Dobře. S bych si možná pokycel. Uh, jo, tak s tadyášem, když si měl rozhovor, tak se mohl normálně připo, aby se mu pomalu nevlezl do zadku na tom Discordu. Takže jako, jo, s Tadeáškem by si určitě rozuměl. Možná víc, než by si sám dokázal představit v realitě, protože nevím, bychom, nevím, možná bychom si pokecali prostě, snažil jsem se přijít na nějaký příklad, kdybychom si s Tadášem pokecali, nenapadlo mě nic, ale možná bychom si pokecali. A mně záleží na tom, co dělají na internetu, protože to já disu, protože uh -huh. to oni ventilují ven. Jde spíš o důstojnost, já bych to dělat nemohla dávat v své tělo všem za prachy. Tak sválně, co tady bude pověď? Každý v ní má důstojnost, jinak vidím si tím, co mě baví. Dobře, tak to může říct taky dealer, že... aha, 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 Počkej, fakt dealer? Jako dealer návykových látek? O Chceš srovnávat dělání fotek s ničením životu a způsobováním závislosti a s potenciálním ohrožováním života? Tak to spadlo ještě hlouběji, než jsem čekal nebo než bych předpokládal. Puff, ale já myslím, vzhledem k tomu, jak se tady odvíjí, že jsme ještě pořád nenarazili na dno. Pojď. To pro mě je to větší ukázka důstojnosti vůči mně, než být 8 hodin denně v práci, ve které to nesnáším a ještě za to nejsou ani pořádný peníze. To je zase chyba holky, dobře. Tady Anna by si měla uvědomit, že v prvé řadě má dělat práci, která jí baví. OK, baví OF, tak je to v pořádku, jo, jako jasně. Ale deklasovat tím 8 hodinovou práci normálního člověka mně přijde trošku ubohý. To, to, úplně to samé by mohlo říct dvoje, kamouk kdokoliv v podstatě, pašeráci. Už zase, Bereš si jako příklad srovnávání člověka, který se živí focením versus člověka, který těžkým způsobem překračuje zákon a riskuje vězení. Já nejsem vědomý, že by tady Anna riskovala vězení. Teda sibe, sibe, ty přirovnání by to chtělo víš jako adekvátní. Kdyby jsi přirovnal k Datlovi, tak řeknu, Hele, uh, kdyby si přirovnal k Datlovi, tak řeknu, jo, OK, to je skvělé přirovnání. To by bylo dobrý. Jo, to jsou online nový světy, ale ty taklánc. Hustý. Dílerové, vole. Obchodníci s bílým masem. Můžu říct. O, pozor. Ty jo, čím dá tím lepší srovnání, čím dá tím lepší přirovnání, jakože level holka, co dělá fotky, versus nebezpečný živly pro společnost. Gratuluju, Sibi. Gratuluju. To je to samé, chápu. Tak jsou práce, ne, které jsou sklepacené, chce se to budit. To je tak, tak přirovnání, že bys toho jeden normálně blinkal. To je fakt zlý. To je fakt zlý, Sibíku. Lépe učit nebo makat. Kdybys byla spokojená, nemáš potřebu řešit životy cizích lidí, no právě, že tohle je taky strašně špatný argument. Ne, Proč se zajímáš o jiné? No protože je vidím pořád, mi vyskakou na internetu a mě... Ale to je tvůj problém, ne její. Existuje taková funkce, tohle mě nezajímá, a existuje taková funkce zablokovat uživatele. Ale, jasně, a to bys neměl ty simple views, viď? To bys neměl tu parkičku těch incelů, kteří tě budou adorovat za to, jak to zase někomu nandal. Mě to štve, že mi vyskakují a štve mě, že ovlivňují jiné lidi. Chápeš, tam... já také ovlivňuji jiné lidi. Pohledu mnoha lidí určitě špatně vás ovlivňují, ale když Noho. oni mají právo ovlivňovat, podle mě špatně, Jasně. tak já se snažím ovlivňovat, podle mě dobře. Takže... No a tím pádem ostatní mají právo taky reagovat a já doufám, že potom budete reagovat i ty, když tak říkáš, že se rád s každým hádáš, jak přijímáš ty výzvy argumentační. Těším se. Nekecej mi do života, tak ho nedávají na internet. Vyřešeno. Mám OF, takže sam, jsem dostala bídu od Tohle, tohle jí hodně vytrigrovalo, ty vole, hodně. Myslíš toho typka, co místo toho, aby věci konfrontoval v přítomém čase, tak se radí schovávat jen ve dvaných videích v masce. Aha, nechápu moc, jakože konfrontace v přítomém čase. Myslíš v realitě, nebo že se tohle to video stří? Ne, v paralelní dimenzi. V přítomném čase že byste si třeba sedli na Discord, tak jak si sedl s Kubienkou a probrali jste to a z toho natočili docela zajímavou reakci vzájemné konfrontace a vzájemného argumentování. Číha. Bych rád podotknul, že na tahle vedlejší kanál tady je minimum střihů a většinou jenom mezi větama, když volem, mám dlouhou pauzu, je třeba pěti sekund, protože tady nechci mít pěti sekundové pauzy, první věc. To je právě ten problém toho špatného diskutéra, že on si nedá ani tu pauzu, aby ostatní nechal to vychutnat. Prostě jenom zahletit informacema a držubu. A jedem. A druhá věc. Já jsem střeval na Twitchi, takže tam se jakoby... To bylo v přítomném čase, jak ty říkáš? Bylo. Bylo. To je čas minulý. Už jak si nestreamuješ, že? To mě zajímalo, proč. <laughs> a třetí věc. Jakože v realitě myslíš konfrontovat? Jakože mám si tě najít, zajít do tebou a za tebou do tebou. Mm. No, tak jasně, to se tak dá pochopit. Přijeď. Vyloženě. To už musíš mít jako hodně nízký intelekt, aby si tohle toto vzal jako výzvu přijeď. Ale i tak se to dá, ano, vybrat. A říct ti, hej, nelíbí se mi, co děláš na internetu. Jaký to má efekt, prosím tě? Ty videa, co mají mít za efekt, je, když pomíneme to, že to má lidi bavit zhlédnutí a tohle, mm -hmm. tak to má mít efekt toho, že změním lidem názor nebo že jim dám jiný náhled na nějakou problematiku. No víceméně dokopeč to musí myslet, že ať je holka jaká je, tak když má OF, tak je to flundra. V pořádku, no, to je skvělý, to je fakt, to je fakt hodně přínosný. Aby se zapřemýšleli a řekli si, možná mám pravdu, anebo možná to, co jsem si myslel, není tak úplně pravda, něco takového. To bych nedokázal udělat, když bych vzal za tebou, protože... Před... Kdysi dávno jsem si myslel, že jsi skvělý kluk, že máš skvělý, vyspělý názory. Eh, postupem svých videí si mě dokázal přivést k tomu, že jsem změnil názor. Smutný. Tobě z názor nezměním. A i kdybych ho změnil tobě, tak stále vole tady 50 tisícům lidem, co to video uvidí, jsem ho nezměnil. Ty bys si tu kameru nemohl vzít sebou, když bys jel za ní? Hele, natočíme spolu podcast? No jo, vlastně, to nejde. Ty tam máš přišroubovanou, viď? Ach <laughs> jo, jo, To jsou tak špatné argumenty. Já kdybych přijel za ní, tak nemůžu natočit video, co kecáš? Nemáš stativ? Jaký, jaký jeden dám si? By. Stačí si říct, jaký jeden donejtnu. Já tady mám dost těch stativů navíc. A ti půjčím i mikrofon, kdyby si potřeboval. Kameru ti půjčovat nebudu, to evidentně máš, to zvládáš. Protože jsem neudělal to video. A i když mikrofon máš vlastně taky, tak ten stativ, kdyby si potřeboval, ti půjčím. Napíš si. V pohodě. Takže tak. A který nemá problém s vystupováním v cizích podcastech ani konfrontaci v přímém čase videohovor s Kuběnkou Žeraloukem? Jako mi tohle nedělám, no podívám se, co ukáže. Podcasty neberu relevantně. Tak třeba jsem byl u Lily v Real No, tak to nebyl zrovna ten nejlepší příklad, že jo. Tom si to úplně moc nevodil jako největší diskutér a mm. Mm, argumentátor. Která ty ve půlku toho Real se mě snažila dotlačit do něčeho, byla konfrontační. už... S a ty jsi to prostě jenom jako obcházel. Ani jednou si nedokázal zahnat do kouta. Ona tebe hodněkrát. Hm, skvělý. Tandy, který nebyl úplně konfrontační částečně možná byl, ok, ale dobře. Kuběnku a žraloka taky ne, tam věděl, že má navrh. Jak se mohl vědět, že mám navrh? Tak sorry, ale zrovna u žraloka argumentačně nevědět, že mám navrh. O tak upřímně, to už bys by na tom byl hodně špatně, kdyby si, si myslel, že ten žralok tě uargumentuje. Kuběnka to samý. Teď Kuběnka je doslova do pismené uječená rašple, kterou, na kterou ty jsi byl tak nechutně nekonfliktní a tak podlízavý, že jsem si říkal, ty o co je? Si by strany nebo co? No jo, v pohodě. Tohle strašně často lidi říkají, no jo, ty víš, že máš, jak mám navrh? Jakože Kubinka Žralo, která říká, že jsou vole dentní? No jako jsou, jako jo. Jak měl navrh? Tohle nechápu, ale dobře. Uh, ale... Nechápeš to, nechápeš to. No to si povíme za chvilku, co na tom nechápeš. Že na ně někdo dělá reakci, nemyslím jen mě, kde lidi mají co říct, například pstruh My Godwin, tak radši dělám mrtvého bročka, protože ví, že už to není tak jednostranný. Já se tady k tomu vyjádřím poprvé naposled na pstruh a nebudu točit z toho. Mně je jasné, že tohle je zase vymilky na 15 TikToků, ale na pstruh nebudu točit z toho důvodu, že to je to, co on chce. Proto udělal asi 25 TikToků ty vole na mě, proto už tři měsíce se snaží, abych na něj zareagoval. Nejlepší, co dělat, je nereagovat, protože když, i když bych ho argumentačně zničil, on stále vyhrál, protože jsem na něj udělal reakci. A i když bych ho nezničil, tak jsem zase prohrál. Já nemám jak vyhrát. Aha, a Sibiřané, prosím tě, mohlo bych vědět, kde v tomhle konceptu je schovaný? Já se hádám s každým. Já mám rád ty argumentační války. Kde to tady je schovaný? Kam si to zalezlo? Někam pod koberec, víš? Protože ty jasně, že nebudeš argumentovat tam, kde vidíš, že to budeš mít těžký, protože se probíhají logické argumenty, které nemáš úplně jak vyvrátit. A za další samozřejmě ti jde o views u tvých incelů bude hodně zajímavější, když budeš rejpat do nějaké holky, která se bude mnohem hoř bránit, než do borca, který je připravený a má tě relativně prokouklýho. Tak co je? Kde je to, hádám se s každým? Nikde? To půlka tvých pravidel funguje jenom podle toho, jak tobě se to hodí? A jo, vlastně. Pravný. Pravný. Pravděj, omlouvám se si, bíku, omlouvám se. To se ti prostě nehodí. No a to chápu. To je smutný. No tak hele, buď to přestaň tvrdit, že se hádáš s každým. E, prostě začni tvrdit, hele, hádám se jenom s těma, co to úplně neustojí a nepřekřičí mě a nepřehádají mě a nepřeargumentují. Takže bych stvrdil, že úplně s každým, že to máš rád, že ty akceptuješ ty výzvy. Hm. Na pstruha reagovat nechceš, na mě evidentně úplně stejně. Tak co je? Kde to je špatně? Bojíš se nebo? Jako tak, takhle? Až? OK, OK. To je v pohodě, to je v pohodě. Hle, mě to nevadí. Ono je to časem vytrigruje. To vyhraje, protože jsem na něho udělal reakci, i když ho zničím, a když ho nezničím, tak zase vyhrál. Teď. Ty víš, že ho totiž nezničíš, to je to. A proto tu reakci neuděláš. Kdyby jsi že ho zničíš, tu pstruha, tak tu reakci uděláš rád. Kdyby si zničil mě, <laughs> to bych se pobavil, to bych se hodně smál. No, jo. Žip. Pro mě jako by to nemá moc smysl, víš co? E, nebo se mu to prostě jednou... Že ne, hádám se s každým, ale hádám se tam, kde já vidím, že to pro mě má smysl. To už není ale s každým. To je jenom s určitou vyvolenou uh, skupinkou lidí, kteří na tom nejsou argumentačně tak úplně jako nejlíp. Takže ano, to má pravdu když nevyplatí a moc by na to nevěděl. No jasně. A tady ještě tohle dala na storíčko. Chci vám jen připomenout, že si běžá pokrytecký chlapeček, co se bojí ukázat, kdo doopravdy je. Argumentujeme maskou. Tak já se zase zeptám, co by se změnilo, kdybych tu masku neměl? Zbí... Vsadil by do toho svou tvář, svou celkovou image, svůj celkový postoj. S výrazem tváře, s mimikou, se vším. Změnilo by se docela hodně. Jo. Na jedné straně by tví slova měly větší váhu, protože bys dokázal jak si se projevovat expresivněji. Na druhé straně e, právě ta ztráta soukromí, částečná ztráta soukromí, by pro tebe znamenala asi mm, ne tak moc předpojatý jednání s nějakým odvozováním si toho, co, co vlastně jde že ty si aby do jsme doplnější situaci, jak tobě se hodí. Mně je to jasný, co tam máš. A to je úplně stejný, co ty říkáš o ní. Mně je jasný, co ty máš na tom O, F. Tak je úplně jasný, že za to může ta kuklad, když vy si nejste vzájemně nic dlužní. Jenomže u tebe se to nesmí a u ní se to může. Nebo do tebe se to nesmí a do ní se to může. No. Byl by mě někdo? Může se o to pokusit. Jako, jak, jako buď to vyhraju nebo prohraju. Jako v bitkách jsem hodněkrát vyhrál. Zr Street Fighter si úplně to vidím, jak on jel denně, dva, tři fajty, to mě připomíná, počkej, takový ten Boris, co teď uh, odpočívá v chládku, kotlár, security, nedáš a jít přes 200 kg na bench, si oh, yeah, oh, yeah. Já bych si myslel, že jo, minimálně 250, co, úplně levou zadní. A hodin krát prohrál. <laughs> to nebude nic nového, podle mě, ať už vyhraju nebo prohrajou. Ale nešel bych do člověka se zbrojákem. Ne, nemám zbroják. No a to je asi jediný argument, co většinou ti lidi mají. Mm, Nechápu, jak můžete brát relevantně názor. Jaký jediný argument? Jo, jasně, ty započítáváš všechny argumenty mimo těch validních, relevantních, na které se ti špatně odpovídá. Jo, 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 už vím člověka, co lidem radí, jak fungovat ve, vztahu, když za sebou žádné vážné vztahy neměl. Měl? Tak já na to hlavně důhodně logicky. Měl. A ze zkušeností samozřejmě. Ale... <laughs> Ale... já jsem měl vztahy, zeptejte se těch. A teď už mi to přijde, zase jak Grimer, a potom Sergej. Ale zeptejte se těch holek, stovky, přítelky. Jo, ne, dobře, no. Do pěti vztahů si říkal, že jsi měl, do pěti holek. No do pěti je furt nula, že jo, to tam může být i ta nula, to je pořád do pěti. Jo, jen tak mezi řeči. To je možná ten problém, že já na to jdu, já celkově na život důhodně logicky, jenže lidi nepracují na bázi logických věcí, ale na bázi emocí. Fakt? Ok, takže já jsem teď strašně emoční asi. Jsem úplně, úplně adrenalinově vykropený, stříká mi to do sluchátek, nosem mi teče dopamin a nechceš vědět, co si dělám do trenek. Jako tady slečna, tady slečna, kamo vidí slovo si bířantivla a bouchne, je ta Borka celou dobu mluvila úplně v klidu, úplně v pohodě, žádná zbytečná agrese na rozdíl od tebe sibe. A Borka bouchne? Hej, ty jo. Ty toto už ale fakt jako na, minimálně na terapeuta Sibí. by. Borce bouchne hlava ty vole Jak může lidem vyčítat, že zneužívají ostatní pro peníze, když jen parazituje na těch nejslabších článcích na internetu? Takže ty jsi nejslabší článek na internetu? Je to žena, takže oproti tobě je slabší článek sama o sobě jako fyzicky minimálně. Jo. Ty to chápeš podle toho, jak se ti to hodí, ale rozhodně teda Slečna nebouchla, Slečna se chovala velmi korektně a myslím si, že... Teda, no, velmi korektně se nechovala, ale nechovala se emocionálně. Tak některé ty hlášky tam taky neměla, jako... Nepodepíšu některé její hlášky, ale nebyla emocionální. To mě mrzí, jestli sebe sama tak vidíš. Ten typek si tolikrát nasral do huby v tom, co říká, ale hraju si tady na morálního kuru. Podepisuju. Tu? No, hraju si tady na morálního kuru z pohledu mojeho, že co já beru jako morální. To Samozřejmě to, že ty to nebereš jako morální nebo nemorální, tak jako to je jasné, protože morálka je hodně subjektivní. Mně může přijít v pohodě lidem prodávat. <sík> A to mě to může přijít uh, nemorální z toho důvodu, že jak můžeš chtít. A já řeknu před. A ty, ale je nemorální ta cena. Chápeš, jako morálka hodně je subjektivní. Já bych s ním klidně konfrontoval, ale nepřezvídá jak dement. když bych mu vše mohla říct během 30 minut live streamu, ale tam by to chudáček neměl pod kontrolou, že? Stejně jako bych to neměl pod kontrolou, když jsem byl se žralokem na live streamu. Ale no tak. No tak. Sibíku. Tak si zase hodně podceňuješ, ne? Tak jako, No, no. Ne, že by zrovna žralok byl nejostřejší tuška v penále, u kterého bys ty věděl, že tam podstupuješ riziko velmi nepříjemné argumentace, kterou neustojíš. Právě naopak, že? S Kuběnkou, když jsem byl, kde jsem plný. Byl... S Kuběnkou si mu vyloženě lezl do vyměšovacího otvoru. Ty jsi byl tak hodňoučký a tak sladký na něho. Wow. Já jsem čekal, jak mu to zandáš a ty, no hej, hej, pomalu nejky, ne ty To mě zora a zasaď nestříhal. Já bych do tohohle nešel čistě z, tu, z toho důvodu, že já nevidím důvod s tebou to dělat, jakoby. Ty na mě teda Aho. reaguješ, pak na mě uděláš dvě videa, já na tebe zpátky udělám videa a ty mi potom řekneš, uh, už bych, víš co, já, já si jdu, já osvěžit paměť, co mě vlastně psala ty vole, protože už si to nepamatuju dobře. Uh, já si ani paměť osvěžovat ne. ale jo, počkej, Že se, se chce zeptat, jestli je možné reagování ukončit, proč se na ní snažím hodit jenom špatné světlo, bla, bla, bla. prostě Borka chtěla, ať na ní přestanou reagovat potom, co ona. Třeba Tamo dvě hodiny před tímhle, co mi poslala, tak vydala další video na mě. Pokud je to tak tvoje udělej půlhodinové video, já udělám půlhodinové video zpátky. A ja, počkej, to už se stalo. Ty už si udělala 15-minutové video a já na to zareagoval. A pak si plakala, ať už na tebe nereaguju. Halus, no nic. No nic, no, hele, takhle, já bych to řekl, že tadyhle ze so slečnou asi budeme mít nějaký společný názor a vzhledem k neemočním projevům slečny, ano, zdravím, čau, už mi napiš na Instagram jestli se na to budeš dívat nebo někam, schválně jenom tak z hecu. A Sibiřena taky zdravím. Sibíku, zkus reagovat tam, kde máš relevantní podněty a relevantní připomínky. Já vím, že se to nezhoduje s tím tvým reagu úplně na každýho, ale ne tak úplně na každýho, ale zkus to. Seš emoční, seš tady ty, sibiřané. Předjímáš, domejšlíš si, uh, víceméně kážeš vodu, piješ víno, Reaguju na všechno, hádám se s každým. A nakonec ne. A nakonec e, se slešnou Anou jsme na tom úplně stejně, protože to by se, to prostě, to by se do toho nechce. Ty to dělat nebudeš. Ty k tomu nevidíš důvod. Oh. Te chabí si Před rokem, když jsem na tebe koukal, před rokem a něco, před rokem jsem ještě si říkal, Hydával dával jsem ti saba na Twitchi, víš, ne? A říkal jsem si, ten Barez má dobrý, relativně hodně vyspělý názory na to, jak je uh, mladej. Pak se stalo něco, co někde asi uh, zavonilo trošku rybinou. A od té doby se ohledně holek takový dost marný. Neříkám, uh, názory na některé věci má si běžan celkem docela OK. Ale jakmile to uh, voní jenom trošku vaginou tak je to úplně v pasti, si přestane myslet a všichni jsou plevel a to nejhorší dno. Odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, pokud si čeknout mý kofi. Díky za to předem, mějte se krásně. Čau, čau, čau.